Just play that. Pojď ty.
Lopatka! Asi vidící! Ale a nechceš to. A jak vidí dědu, tak dělá takový ti boči zvláštní. To teď ťapit. To ty ťapit. Jsi hrozná opice. Tak co? Houpi? Jo? Tak jo? Tak houpi. Se drž. Houpi. Tak půjde dopředu, jestli škoj. Pojď, člověče. Natáčí. Dvě fotku v pádu. Jo, jsou fakt dobrý.